Tady je Dům z 999.cz a vítám vás u mého dalšího videa z hry Empire Total War, hranou za Spojené státy americké v Dart modu. V minulém díle nás vyhlásili nám válku Indiáni a podnikl jsem právě já protiútok na armádu, která mi tady likviduje mé statky. Jinak jsem, tady ta armáda je vyrábená čistě ve Philadelphii a ještě když tak v Bostonu poslaná pár jednotek. A já právě napatuje tu armádu. Bohužel jsem si neuvědomil, že jim přijde na pomoc další armáda, což je asi trošku problém, nicméně si myslím, že ty hmoždíře by mohly vydržet, nebo ty hmoždíře by měly hodně pomoct a že bych tu armádu mohl rozprášit. Tak jo, jdeme, bez zbytečných keců rovnou do boje. Myslím si, že Indiáni jsou tady velice nebezpečný národ, vzhledem k tomu, že jsou docela dost silní a jejich koně jsou taky docela dost silný a vojáci umí docela dost dobovat zblízka. Takže právě abych mohl vyhrát proti ním, tak budu bojovat právě na dálku, což se týče, vlastně budu používat palbu po salvách a tak dále. Bohužel nemám koně, což je velký handicap pro mě, ale nedá se nic dělat. Zkrátka, myslím si, že Indiáni jsou hodně útoční, že se asi bránit jen tak nebudou, takže rozestavím svý hmoždíře na nějakých kopcích. Já taky zaujmu bojové postavení tady na kopcích. Roztáhnu tu svoji řadovku tak, jak to jen půjde. Tak, tady mám nějaký zálohy, ty můžu hodit dozadu někam, kdyby náhodou potřeboval poslat. Tak. Tady můžu nastavit střelivo explozivní tady s tím nášeným vápnem. Bohužel nemám tu munici s tím nárazem, když narazí do země, že vybouchne, to ještě nemám. Tady mám dokonce taky ještě nějakou rezervu. Musím jenom říci, to, co vidíte, jsou koně, ale oni tam mají další armády, protože právě umí se dost dobře schovávat, takže já vidím pouze koně. Ale určitě tam budou nějaký Indiáni ještě. Takže střílím jenom pro efekt. Jim to vůbec nic nedělá. Musím to trochu zrychlit. No opravdu jim to moc nedělá. Musíme to vysunout kapánek. Dál, aby mi právě, když by chargeovali, co se teď asi děje, nezautočil do těch moždířů. Oho. Nějakým to zdrhá. To je moc dobře. Tady to levý křídlo trochu stočíme. Valte sem. Jo, vy už jste vystřelili, aha, škoda. A vy ještě stihnete nabít? Nestihnete, že ne. Zatraceně, palte!
Ježiši! Proč mě pálíte? Tak zatím jejich útok je postupně odrážen. Já se vám tam dávno, ať nepálíte? No, tohle je hezké, to se mi líbí. Indiáni se nikdy bránit nemůžou, protože právě mají nedostatek palných jednotek, nebo schopné, co můžou, jednotky, co mohou pálit, mají pouze lukostřelce, což je taky zajímavé, ale opravdu je mají. A mají potom takovou speciální jednotku, sice, která už má muškety, ona to vypadá jako takový stopaři ve velkým, jich tam snad je 200, nebo 200 pade, abych nekecal. Je tam opravdu dost. Zaujmi je karé. Rychle. Karé. A ještě k tomu jsem zapomněl vlastně na posily. Ještě dva regimenty. Výborně, generál jich mrtev. Jste mohli proti ním taky pálit. Tak znovu do pozic. Tam jdou další jednotky. Tohle bude skutečně masakr. Jinak ty Indiáni mají docela dost dobrou morálku, což je taky docela výhoda právě v tom boji na blízko. To taky zapte už. Schoďte. Tady změňte pozici, protože určitě mi bude chtít oběct. Zkuste vypálit do nich. Vy jste mohli. Jo, aha, vy jste vystřelili. Škoda. Tady už nemusíte dělat tu karé. Zatím jsem si je nějak moc extra nepustil k tělu. A lukostřelcí. Tak uvidíme. Tady byly někde ty, jo, on už a zdrhli. No a je půlku střelcích. No. Trochu jim to oslaďte. Hihi. A je to. Hezky zdrhaj. Další lukostřelci. A mušketýři. Ano, oni byli studovali u Copperfielda. Copperfield je naučil, že umí mizet. Tak, trochu. Změníme zase pozici. Tady ta jednotka je dost vyčerpaná, tady bych pošel napravo nějaký regimenty. Nějaký zálohy, aby dokázali podpořit právě to pravý křídlo. No, myslím si, že hmoždíři tady udělali dost velkou oporu pro nás.
Ne tím, že by zabíjeli, ale tím, že by snižovali morálku. Tak, zrychlíme trochu hru. Tak, a je to tady. Další atak. Znovu lukostřelcí. A znovu jim to nevyšlo. Škoda. Tak, a tohle jsou lukostřelcí, mušketýři a další. A generál. Tak rychle přebejte, jo. Tak, ty. Jo, to jsou lukostřelcí pořád. Já myslím, že už jsou to ty střelcí. Jsou až vzadu. Máme už zase přebyto, jo. No, tak. To je fofr. Nemůžou. Nemůžou obstát proti... vlastně národům západní kultury ve střelných zbraních. To prostě nejde. Můžu vás porazit tím, že... budou bojovat na blízko, tam mají dosti velkou šanci, že vás porazí, protože přes, řekněme, dobrý výcvik vašich jednotek, tady v té hře prostě vaše, nebo řekněme ty standardní, ta řadová pěchota není dost dobrá na jejich klasickou jednotku v boji na blízko. Tak, co tady máme? Mušketýři, mušketýři. Tak, tady můžu začít pochovat trochu dopředu. Bych je začal tlačit zprava. Tady můžu proti jim trochu popojít. Ne. Oni mají asi vofous lepší dostřel. No, myslím si, že s tím si dokážu poradit. Si zabezpečím to pravý křídlo. Tak, hezky si. Oni se de facto porazili naprosto sami. No, taky pěkný. O, tady dokonce mají ty dragouny. Nebo... asi něco podobný jako dragouni. To jsem právě čekal, že tam něco bude právě takhle zakempenýho a schovanýho. Já trochu popojdu, teď se mám rezervy. A jemu přichází další a další posily, to je neuvěřitelný. Kolik těch posil může mít. Teď já jo, když jste si vystřelili, tak teď budu střílet já. Nebo mý muži. Pěkný, pěkný. A těchhle bitev bude ještě hodně, protože právě ta irokéská armáda je dost velká. Takže já jsem teď ve fázi obrany. Tak, regimenty můžou pokračovat napravo, na ten kop, k tomu kopci. Tyjo. A další, pořád a pořád.
Tak, zrychlíme trochu hru. Už tady určitě někde budou. Ajajaj! Dělo! Ano, indiáni mají děla. I když asi moc přesný není. A medici maní. Taky dosti nebezpečná jednotka. Hlavně na blízko. Opravdu dost silný. Tak. Jo, oni jsou i tady další. Tak rychle na kopec. Aby mi nešli. Jo, tak tady tak. Tak kdo tady asi může být? Tak já musím dopředu, nedá se nic dělat. Ale těch medici manů je, myslím si, dost velká škoda. Protože to byla opravdu elitní jednotka. Victua! Žádný jednotky nepřicházejí. Já bohužel nemůžu říct, zda přichází či nepřichází, protože já tam prostě nevidím. Nebo nemůžu je lokalizovat. Tam nějak umírají jednotky. Jo, oni zase popošli. Je pořád nevidím. Tak pojďme. Oh. Vy máte nějaký pal, vy máte nějaký ty opakovačky, ne? Ty, to vypadá, že střílíte nepřetržitě. Jo, tady mají ten hloupej stupidní kanón. Tak, jste připravený? Fajá. A je právě nevýhoda. Slabší morálka. Tak, další bodyguardi. No, já si myslím, že teď už můžeme postupovat. Dopřádu. Já jsem si myslel, že tam ještě něco bude. A jich tam ještě dost. Já nemůžu posunout, nemůžu. Tady můžete trochu ještě popojit. Tak jo, necháme trošičku je vyblbnout. No, nedá se nic dělat, musím jít. Už není taky moc čas. Ještě mám tady dost jednotek do regimentu. Takže zálohy. Musíte dopředu. Halt. A zatracení medici maní. Zálohy kde jsou? Musím okamžitě jim pomoct. Generál dopředu. Makejte. Vidíte? Jenom stačilo, aby na mou jednotku vyrukovali a okamžitě už... Vy jste pálili? Postřílejte je.
Oni ustupujou. Stáhnout zpátky. Back. Prolomě se mi ani... Fullový armáda, téměř fullový ty. Okamžitě zorganizujte obranu. Má tady nám poskytují časti jednot regimenty. Ale za chvilku se to zhroutí. Stup, stup, stup. Makejme, ne! OK, no, tak teď bojovat. Dobrý, tady jsem je odrazil, ale ústup. Je stačí jenom... Právě... Ta síla těch indiánů. Ještě se drží jeden regiment, ale ten nevydrží dlouho. Musím se zase zpátky dostat. A ten kopec. Halt. Teda halt. Zpátky back. Zdrhejte. Jo, vy tady bojujte. Vy už se asi nedostanete stejně pryč. Zkuste udělat karé, ale to vám asi už stejně nepomůže. A jenom se dostanu pod můj palbu, tak hned zdrhaj. Karé. To byste mohli ale přežít. Jo, tady se ještě vrátila jedna skupinka, to je výborný, potřebuje. Já už jsem myslel, že se vyplýtvali a tyjo, oni mají ještě dost jednotek. Ale padá jim to. Mně taky bohužel, ale to byla moje hloupá myšlenka, že už jsou všichni zničený. Myslím si, že tohle je to právě ta poslední, nebo to jsou ty poslední rezervy. Teď se dostali právě na mou, nebo dostali, dostal jsem se já, teď jsem ve výhodě. Dostal jsem se na ten kopec a mám tady zase krásně prostor k pálení. A oni nemůžou vůbec nic dělat. Paja. Z Ameriku! Vy to můžete ty regimenty stočit, abych aspoň nějak adekvátně reagoval. No, padá jim to hezky. Ale tohle stačilo prostě... Bylo to chvilkový a už se mi ta armáda prolomila. A tady mám, přichází mi jeden regiment. Nemůžu nasměrovat takhle sem. A to jsou ty... Lukostřelcí. Zdrájím to. Nemůžu trošičku asi popojít. I když tady hál, tady se zastavte. T-
To není možný. Lukostřelcí a pobili mi jednu řadovku. Jo, oni už taky zdraj. A další regiment přišel. Já ti proti těm indiánům budu muset nasadit těžkou jízdu. Právě myslím si, že ona dokáže zlikvidovat ty indiány. Nebo aspoň dokáže jim odolat. Jsou mušketýři. Můžete jít takhle sem, protože byste byli v výhodě. A jsou lukostřelci. Palte. Tohle jsou a mušketýři, tam jsou lukostřelci. Trochu se stočte. Další lukostřelci. To je strašný. To je opravdu dost těžký tohle. Hrát to, protože jinak jsem zaútočil špatně, to vím. Prostě jsem tam vůbec neměl útočit, měl jsem čekat, nebo měl jsem být právě v těch pevnostech. Kdybych tady měl nějakou elitu, třeba mariňáky, kteří by dávali morálku navíc. Jenže bohužel nic takového tady nemám. Mají lepší karenci, no, bohužel, je to tak. Tak, tady jdem dopředu. Musíme. Tak jim trochu proženem perka. Můžeme jít dopředu. Hele, mese, mušketýři. Tak to ještě s nima musíme vyřídit. Musíme taky podniknout útok. Moji ty mušketýři mají, myslím si, dost slabou palbu, takže zase tolik neuškodí. Oni právě jich je tam hodně, takže... Jo, a oni bojujou těma. Oni nemají bajonety. Já bych si myslel, kdyby to bylo ve skutečnosti, podle mého názoru by vznikl u jejich jednotky naprostý masakr, protože zkrátka oni nemají vůbec ničím by moji bojovat. Nablízko. Mají tam jenom hloupé pušky, takže já mám už bajonety. Mě nemusíte pálit už. Halt. Zdraj, výborně. To je zase to, je, to jsou medicimani. Au. Tak to stáhnout, musíme okamžitě. Tohle bude volat. Pokud se okamžitě nějak nedokážu sformovat v palbě, tady je další jednotka. Tohle bude pěkný pulser. Můžete pálit, nemůžete, jsem mimo dostřel. Vy jste se otočili, bylo by to lepší. To je špatný, ta jednotka se dlouho neudrží. Ty má to ještě tolik? Generála, pošli to tam.
No, už mi to zase zdrhá. To není možný, nejsou strašně OP. Podpořte. Kde je generál? Já mám ještě nějaký rezervy. Jsou medicimani, já jsem narazil na ty medicimany, zatracený. To má ještě tolik... No mi to úplně... Kde je generál? Vy se musíte okamžitě... Sebe se stáhnu na ten kopec. Teď nějaký rezervy mám. Pár jednotek se tady přece jenom našlo. Máň, úplně mi to... Jo, aha. Jasně, pochopil jsem. Bejte klidně ty šrapnel... To není možný. To není možný. Obranu. Zurga... Jsem si... No. Mám po armádě. Palte! Se mi vrátili. Zdrhejte. A tak, chargeneme to. Nedá se nic dělat. Nemůžu už vůbec nic ztratit. Můžete pálit? Ach jo. Tak uvidíme, jak na tom bude generál. Proti jízdě bojujete. Pálte sem pomoct. No a zase můžu odvolat, protože jestli mi... Těch je tam jenom 80 už. To nemá cenu, jsme pod kopcem. Výborně, jsem zdrhl aspoň z části. Palte sem. Třeba abyste tady mě podpořili. Oni prostě střílí... Nestřílí přímočaře prostě. Je do toho... Tak to bude. To bude ještě peklo. Popravdě, kdybych bojoval proti Angličanům, jsem chtěl říct Američanům, tak bych vyhrál za chvilku. A to můžu tam mít silné jednotky, protože ty jednotky by se rozutekly, ale... Postřílejte už! Mám tady ještě nějaký, jo, tady se mi vrátil nějaký... Jaká pěchota. Můžete střílet na ně. A tady mám ještě jednu řadovku. Stočte to. Tak. Hrozný, opravdu peklo.
Aha. Jak s těma zdrhá? Halt. Zastavte se. Doufám, že vystřelíte aspoň. Vypalte. Tyjo, líp byste si to načasovat nemohli. Postřílejte. Je, vy jste tady ještě, jo. Generál, kde je generál? Tady mám ještě jednu. Do zálohy. Do útoku. To jsou normálně klasický, myslím si, to není ani domobrana. To je normálně klasická řadovka. Jo, tady mám, přišla zapať pambu a pomoc další rezerva. Tak, tady se mi z ničeho dělá, to už je to snad poslední, co tady mají. Kare, kare, kare. Konec? Je to konec? Je to konec. No? Tak to nevím, jestli je hrdinský vítězství. Tyjo, ty ztráty byly strašný. No, tak ty ztráty ani... Tyjo, 300, no. Ale dokázal jsem je aspoň odrazit. Ale zpátky do města a musím si to opravit. Můžete vyrobit nějakou heavy kavalérii? Můžu. Ale to jsou generálové bodyguardi. Provinční kavalérie? Aha, tak nemůžu. Škoda. Ale určitě budu potřebovat nějakou kavalérii. Ne, tady můžu vyrobit jenom jednu. Škoda. No, budu muset vyrábět pořád a pořád a pořád. No, a teď jsem se teda hodně zamyslel, jestli zda mám vůbec bojovat proti těmhle. No, bude to ještě... Ještě je hodně zajímavý. Tak tady se mi vyrábí Quebelec. Tady, jo, tady můžu ještě naverbovat. Tady můžu maximálně vyrobit akorát dobrovolníky, ale i ty budou dobrý. No a co tady? Kam zaútočím? Zaútočím sem na jich. Tady má docela toho dost. To jsou ty jednotky, co zůstaly na, na zadek. Ale ještě...
Ono to dopadlo téměř remízou, i když mi jich padlo o tisíc méně, tak stejně je to pro mě dosti velká ztráta. Tak tady mám teda tu armádu, až se vyrábí. Potom vyrobím potřebu jízdu, nedá se nic dělat. Jo, a vyzkoumá se mi technologie. Jo, oni mi to tady vypálili. To je hezké. Vy přestaňte to zkoumat. Tři kola. Vy dvě. No tak to zkoumejte vy. Ej, to bude hodně velká válka. No, já se nic dělat, musím zautočit. Mám tady i nějaký koně. Autočím sem. Jo. A, tady je šamán. Jdeme do útoku. Budu potřebovat ještě nějakou elitní jednotku. A nebo aspoň vyzkoumat, i když mám ty lepší bajonety už. To jsou na to nejlepším ty... Bajonety jsou úplně vyperkovaný. Teď ještě vlastně můžu zlepšit tu palbu. Tak, tady mám dokonce ještě ty prastarý dělat, jo. To je neuvěřitelný. Kam je rozmístím? No zatím je někam rozmístovat nebudu. Tady dám houfnice, ty rozmístím. Nastavím tam ty zápalný. Tak. A musíme jít dopředu. Musíme toho šamana rozprášit. Pokud mám příležitost, což si myslím, že mám. Dobře, vy to dejte spát. Jo, vy jste stříleli. Ale nic jste neudělali. Tak, jednotku musím dát sem. Aby měla právě možnost a aby měla taky výhodu. Tak. To stočte. A napadne mě z boku. A generál je mrtvej, no to se hodí. Tady jsou, výborně. Dejte to sem. Houfnici můžeme hodit trochu dozadu. No a vy pohněte zadkem. Naše koni. Je, tyjo, tady už jich zase moc nezbylo. Ajajaj. Pohněte zadkem. A vy taky. Potřebuji tady mít okamžitě už nějakou pěchotu nastoupenou. Všichni pohněte. Jste v obklíčení, tyjo. Udějte tu. Třeba to pomůže, tu formaci. Tady má dokonce i lajtku. Jo, on mi jde na ty dobrovolníky. Vy se neotočíte, že ne? Hezký. Dejte to z děl. Teda dejte to z lafet. Mám tady další. Výborně, další generál je mrtev, ale... Nevím, zda jim to vůbec nějak uškodí. A jo? Myslím si, že dobrovolníci jsou docela dobří.
to někam. My furt pořád jdou na ty dobrovolníky. Ježíš. Dejte to z těch. Tady bych to měl vyhrát. Možná. Dejte to z lafet. Si proti jim stočíme. Tady mám ještě nějaký rezervy. Je hrozný. To je otravný tohle, ten boj. Zkuste karé ještě. No, to je hezký, to se mi líbí takhle, pořádně jim to osolit. Ty dobrovolníci jsou přece jenom dobrý v tom, že mají schopnost podobně jako indiáni, že můžou pálit všichni. Takže rozhodně... A? Střílíme i... moždířima. To jsou co? O, to jsou, aha. Jsou ty přírodní nebo já nevím, ty plání. Ty válečníci. Plání nebo já nevím, přírodní. Tam můžete ale poslat nějakou ránu. Ještě, že mám koně. Který mi, myslím, dokázali pomoct vyhrát tuhletu bitvu. Prostě indiáni tady nemají taktiku, oni na vás prostě vrhnou všechno, co mají, a jim to funguje, ta taktika. To není jako právě u Britů, protože oni mají dobrý boj na blízko, ty indiáni. Takže jim to ta taktika, je to jednoduchá taktika, ale pořád taktika, co vyhrává. Myslím si, mám zabil generála, bych neměl dělat. Přestaňte pálit, akorát mi zniť, likvidujete tu jednotku. No? Můžete pálit třeba sem. Jo, vy nemůžete. Můžete, máte tam dostřel. Na to... Vyčlením dobrovolníky, skválně jak proti němu budou bojovat. My se zde docela... Mají 13 morálku. A tyhle? 14, no tak to asi tak špatný není. Co to je za traceně toto? Jenom slezám z kopce a už... Už mám pocit, že jako... Že je prohraju. Mě se jdou bránit? Ale to zrychlíme hlavně. A zase. Copperfield. Copperfieldujou. O, no. Tak to je moc dobře. Teda jsou moc dobrý. Ty dobrovolníci, takže budu nasazovat častěji. Se osvědčili, když ne proti koním zrovna, to je bohužel. Stop! Tyjo, já jsem vůbec neměl ponětí, že jich tady je tolik.
koně. Koně, koně. Musíme do útoku. Tady mám nějaký zálohy ještě. Lajtka, kde je lajtka? Hoho, no. Oni se jim ani nedostali do blízkosti, jak pálí rychle. Lukostřelcí. Tak vy už nemusíte držet ty formace, to už jim, že budeme porhánět pérka. Tak, nemusíte pálit. Ihy. No, tak to by bylo. Je, ještě tady. Další učišníci. By se mi asi rozuteče, tak ho tak jim pomůžem. Koně. To platí na ty indiáni a na ty indiány a budu potřebovat těžký koně. Stěhnete to tam? Jo. Není to ND. Jo, je. Teď je to ND. Čestné vítězství, no dobře, myslím si, že jsem... Dokázal porazit indiány a to se počítá. Tak. Projevíme znova armádu, přesuneme se sem. A tady budeme muset čekat. Jo. Jo, tady ta salva, tady ta řada... Ne, ta hromadná. Budu mít republikánskou gardu, no, bude to provinční skauti. To nezní špatně. Jo, tady postavím lepší tu školu, armádní. Jak to vypadá tady? Tady... O, haleme se! Můžete mi říct, odkud zatraceně přišli? Nemůžete. Tak já si myslím, že tuhle armádu vůbec nic tak nemám, ale kdyby byla plná indiánů, tak tady už bych opravdu měl strach. Ty mariňáci mají horší morálku než třeba mý dobrovolníci, jo? Zajímavý. No, nicméně si myslím, že tady to můžu ukončit, protože tyjo, ještě dlouhé bitvy nás budou čekat, opravdu hodně dlouhé. A příštím kole asi budu zautočit na tu kau... Kaujigua. To je jedno. Zkrátka u příštího videa zase zdus.